hráčem utkání zvolen Filip Zorvan. Filipe, vy jste v závěru poločasu dal nebo možná také nedal vyrovnávací gól, ale přiznejte se, balon by skončil v síti, i kdybyste netrefil Sýkoru? Tak aby mi ho napsali, tak musím říct, že jo, ale nevím, ale myslím si, že snad jo, ale důležité je, že tam padnul a že do poločasu jsme srovnali a šli jsme s lepším výsledkem do toho druhého. Musím se vás pak zeptat na tu specifickou gólovou radost, co to mělo být, co jste to tam předváděl? Včera na Instagram na mě vyběh Tony Rüdiger z Realu Madrid, tak takhle stavil na tréninku, tak se mi to líbilo a říkal jsem si, že když dám góla, takže to použiju. Možná pro diváky, kteří to neviděli, mohli bychom to předvést? No, teďka asi ne, ale když se to povede příští týden, tak to můžeme udělat i příští týden, když to zase bude za 3 body. Tak se budu případně těšit. Předtím jste se tam i zlobil vlastně na tu situaci, která předcházela před tím gólem soupeře. Byl jste vlastně v tu chvíli, kdy jste dal ten gól, i tak správně naspeedovaný? Jo, ale mě vadí jakoby takovýhle ty souboje, že jednou se to pouští, jednou ne, a nemyslím jenom jako Plzeň nebo tak, ale to měřítko je takový zvláštní, že občas se to pustí, někdy ne, někdy ten rozhodčí ještě takový arrogantnější a to nás naštvalo, že takových soubojů tam bylo mraky a tak člověk, když dostane gol, tak tam ty emoce jsou v tom a hledáme asi pak viníka všude, takže jsme hledali v tomhle, ale naštěstí to dobře dopadlo. Po dnešku vlastně dostává nadstavba pro Sigmu nový náboj? No doufáme, sice už to je jako složitější, ale furt tam je ve hře 9 bodů a uděláme maximum a my jsme šli s nějakým cílem, aby jsme si získali nějaký respekt a do toho budoucna, aby hrajeme o svý jméno i o jméno Sigmy, tak aby jsme si do příští sezony udělali dobrý jméno a snad se nám to teďka tohle na slabou aspoň daří.